Já jsem nákupčí a mám na starosti boty pro pány i dámy. Pro mě největší výzva je asi time management, že musím sladit hodně věcí dohromady, schůzky v showroomech značek, do toho návštěvy veletrhů, do toho ještě schůzky v kanceláři a do toho prostě spousta záležitostí jako uvnitř firmy, které musím obstarat, jako budgeting a podobně. A už z dřívějška jsem se znal s šéfovou nákupu a jednou prostě mezi řeší se ke mně dostala nabídka, že hledá někoho novýho. Tak jsme se pak sešli a už se to vezlo a za pár měsíců jsem nastoupil. Tak už ženy se můžou na jaře těšit na hodně špičatých bot. Týká se to vlastně balerín, týká se to bot na podpatku. Dalším velkým trendem budou espadrillas ve všech různých podobách. Tak teďka jsem mluvil o těch trendech, které se budou týkat žen, což bych si teda asi jako sám pro sebe nic nevybral, ale já si šatník vybírám hodně minimalisticky. Takže se snažím si těch věcí kupovat co nejmín, takže si určitě koupím nějaký bílý tričko, u kterých mám vlastně největší obrat, jinak si kupuju minimum věcí. A pak ještě si možná koupím další model bot Trigenic od Clarks Originals, protože jsem se do nich zamiloval, už mám doma jeden model. Je mi hodně sympatická značka Nudie Jeans, která hodně jako kontroluje podmínky výroby, vyrábí z organické bavlny i džíny, což vlastně hodně značek nedělá. A pak ještě, jestli vás jako zajímá i nějaká high fashion, tak mám rád třeba Maison Martin Margiela, že teďka pro ně vlastně dělá John Galliano, tak mě vlastně baví ta změna vlastně, kterou on do té značky přines. Nic konkrétního, ale chtěl bych, aby bylo v modě víc osobitosti, že lidi se stotožňují často se stylem, který udávají nějaký globální značky a vlastně jako nezapojují nějakou vlastní kreativitu a vlastně pak ve finále vypadají všichni úplně stejně. Takové věci jsou, ale chci, aby zůstaly tajné nadále. Žádnou denní uniformu nemám, oblíkám se podle nálady, často taky podle toho, co zrovna leží na hromadě s vypráným prádlem. Jdu někam, kde není nikdo jiný a jsem tam sám jenom se sebou.